Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes opět jak jinak o dezinformacích, o tom, co je to propaganda o vládním triku proti vládním škrtům, poté u ochrany spotřebitele o varování před telešmejdy, dvojí metr bude o inflaci a na konci zajímavý komentář ze sociálních sítí, který nám rozdělí pohled na diskriminaci. Jdeme na to. A jako obvykle, bohužel, opět <laughs> začnu tématem dezinformací a i různým úhlem pohledu na ně. První, co si vezmu, je materiál ministerstva vnitra, který jste mi poslali, který se týká míru a pohledu na mír. A tady je analýza a komentář na stránkách ministerstva vnitra, který popisuje mír jako kremelský propagandistický narrativ. Hodnoty Míru a bezpečí jsou bezesporu kýženými cíly demokratických společností, které jsou nezbytné pro rozvoj vnitrostátní prosperity i mezinárodní kooperace. Nicméně tváří v tvář hrozbě vojenské agrese, však pacifismus může fungovat dokonce kontraproduktivně. Přičemž v takových momentech je racionální se ptát, v čí prospěch volání po míru reálně působí. A pak je tam celý ten materiál, zase najdete tady odkaz pod tím videem. Když si to přečtete, tak vlastně z toho bohužel zase opět ční takový ten kobercový nálep, jinými slovy. Kdo hovoří o míru bez ohledu skoro na kontext, tak automaticky dostane nálepku, že to je ruský narrativ a ruská propaganda. Úplně bez zbytku. Mimochodem, já jsem se bavil s celou řadou Ukrajinců tady. Znovu připomínám, že když jsem byl malý, tak jsem tři roky z rodiči žil na, na Ukrajině, takže těmi lidmi si rád povídám, vzpomínám na Izmail a tak. A oni sami chtějí mír. Samozřejmě za určitých podmínek, to, je to, nepochybně, ale chtějí prostě chtějí mír, chtějí se vrátit. Chtějí, aby ti jejich příbuzní, kteří tam jsou, kteří tam žijí, aby byli v bezpečí. To znamená, že ten, kdo volá po míru, automaticky nemůže mít prostě tu tu, tu nálepku, že, že to je kremelský narativ nebo, nebo propaganda. A ono se to potom bohužel převtěluje v to, že my tady zakazujeme vystoupení, vystoupení různých umělců ruských, dokonce ne z Ruska, ale ruských, k tomu se vrátím v příštím díle, a některých sportovců, třeba tenistek. Kteří ale jinak mohou, jak ta operní pěvkyně, tak ty tenistky, vystupovat v západní Evropě, a my tady zase hrajeme na ty morálně jaksi, jakoby nej, nejvyšší, kteří tady hlásí tu, tu morálku a jedou vlastně princip kolektivní viny. To je i o tom míru. No a když už jsme u té propagandy, protože se mluví o ruské propagandě, tak jsem si našel hezký článek, z Univerzum propagandisté v přestrojení. Zase najdete ho zde, ale já jsem si tady podtrhl některé věci, které by vám přečetl, protože mě přišly fakt jako zajímavé a trefné na to, co je ta dnešní propaganda. Není propaganda jako propaganda. I u ní platí, že když dva dělají totéž, není to totéž. No, to je moje obvyklé téma. Je rozdíl, zda propagandista propaguje něco, co lidé ještě nechtějí, do budoucna aby chtěli, anebo něco, co už nechtějí. Zda se propagandista snaží lidem otevřít oči, něco nabídnout, anebo zda jim chce zavřít ústa. To je to, co se děje dnes. Vynechám část, pak si to přečtěte. Další pasáž je zajímavá, ze všech pras... Eh, Prasklých propagandistických bublin je stejné poučení. Kdo se snaží ohnout skutečnost, aby odpovídala jeho představám či zjištěnému zájmu, toho realita nakonec usvědčí z manipulace. Propagandisté nabízejí fiktivní falešné obrazy, o kterých tvrdí, že jsou malované podle skutečnosti. A teď pozor. Je užitečné demaskovat propagandisty, usvědčovat je z podjatosti. Je třeba mít stále na zřeteli, že propagandista neřeší, jak pomoci. Lidem utvořit si vlastní názor, propagandista řeší, jak lidem vhodnou selekcí informací, to je to, o čem já tady mluvím skoro v každém díle, a polopravd vymít mozek, jak lidi srovnat, seřadit a ovládnout. Dnešní liberální propagandista hlavního proudu se mentalitou neliší od propagandistů, kteří sloužili autoritativním režimům. Nejlépe se to vidí na válečné propagandě, která je až směšná v předstírání, že je spravodajstvím. Je zde pouze technický rozdíl v tom, že díky novým informačním technologiím propagandistům narostly větší svaly. Takhle to bohužel je. To znamená, je potřeba být obezřetný na všechny ty strany. Nejenom na tu stranu, co, co nám říká ministerstvo vnitra. No a když už jsme u tohle z toho tématu, takový téma dnešního dílu, tak se podíváme, jak se vyvíjí pravda. Zase takový print screen z dvou zpráv z ČT24, který mi poslal jeden z diváků, já za to děkuju, který se liší jenom v té době, je to po sedmi letech. Památník zákřovské tragédie v Novém, to je z 23. listopadu 2012. Zákřov Nově opravený areál památníku obětem vypálení dnes odhalili v obci Zákrov na Olomoucku. Malá osada se na samém sklonku druhé světové války stala terčem útoků nacistů. Jejich řádění nepřežilo na 20 místních mužů. Němečtí vojáci je zaživa upálili v lese. A po sedmi letech, jak se ten narrativ jo, říká, posunul, v Zákrově si připomněli válečný masakr. Ruští kozáci tam zavraždili 19 mužů. Jo, ruští koz, kozáci. V Zákrově na Olmoucku si připomněli výročí tragické události z Dubna 45. Ruští kozáci, kteří spolupracovali s německými jednotkami, takže to je teprve v tom textu, že spolupracovali s německými jednotkami, tam pod záminkou spolupráce s partizány přepadli vesnici, vydrancovali několik domů a 23 mužů odvedli, 19 z nich po dvoudenních výsleších a můčení zavraždili. Tak jsem si našel tady zase odkaz paměť národa, stránky, kde jsem si vlastně k tomu našel podrobné informace, opět to můžete přečíst, a tam naleznete, že nacistické velení povolalo 574. kozácký prapor. Pamětníci ze Zákřova sice v souvislosti s rusky hovořícími vojáky ve službách Wehrmachtu, ve službách Wehrmachtu mluví o vlasovcích, Vidíte, tak ještě vlasovci do toho půjdou, kterým se tady jinak vlastně odhalil památník. Kozácká jednotka ale součástí ruské osvobozenecké armády údajně nebyla. A pak je tam popis toho, jak to vlastně celé proběhlo, že totiž 20. dubna, kdy se nacisté a ty kozáci, kteří slavili Hitlerovi narozeniny, opili na večer zbyté muže odvezli do blízké osady, střelili je do týlu a jejich těla hodili do boudu, tu polili benzínem a zapálili. Přišlo se potom na to až po konci války 12. května. Zase, když to celé, celé projdete, tak vidíte, jak se, to, jak se celá ta situace tam na Olomoucku vyvíjela a, a kdo, kdo, zatím byl. Ale určitě to nemůže být tak, jak je v tom titulku. V Zákřevě si připomněli válečný masakr. Ruští kozáci tam zavražili 19 mužů. To zase posouvá to někam jinam. Jak jsem už vám přečetl, eh, oni si je najmuli nacisti. Takže když už by to mělo být správně, tak ruští kozáci. Kteří, kteří, já nevím, jak to říct jako ve, ve jménu nebo ve spolupráci, nebo kteří, kteří, kteří vlastně vraždili ve, ve, ve prospěch nacistů. Prostě tam se to nedá jakoby to nějakým způsobem ohnout. Oni tam nebyli sami za sebe, jak jsem, vám, jak jsem vám přečetl, ale zase vidíte ten krásný posun za posledních sedm let. Jak se vyvíjí pohled na aktuálně? Tak tady vidíte, tady vidíte print screen z webu manipulátoři.cz ohledně účtu, zrušeného účtu Nigela Faráže. O tom jsem tady já hovořil. Ten původní článek a ten titulek ze 7. července zní Nigelu Farážovi nebyl zrušen účet kvůli názorům. Nebyl. Aktualizace po 20 dnech. Na Farážovi byl zrušen účet kvůli názorům. Jo, takže manipulátoři CZ, kteří mají kontrolovat pravdu, co říkají jiní, jsme zase to, ten, takže ten samotný kontrolor udělá chybu. Jo, pak dá aktualizaci přesně po 20 dnech, 27. července, tady zase odkaz, takže máte print screen, print screen, odkaz, je to velmi srozumitelné. Na konci za vydání původního článku se omlouváme. No k čemu mi je ta omluva, když manipulátoři jsou zároveň vládou používání jako faktšekři, kteří kontrolují, jestli my všichni mluvíme pravdu. Takže oni zkontrolují, jestli já mluvím pravdu a sami oni lžou. Tak je tohle, to, je tohle to normální a přitom mají oficiální jako štempel na to, že oni kontrolovat mohou. Tohle to je úplně aktuální věc, aktuální případ. Tak, tolik tedy narrativ, pravda, léž, propaganda a teď jdeme zpátky k mému oblíbenému druhému takovému tématu, to jsou aktivisti, abyste se nenudili a máte pocit, že oni se dál nelepí nebo neblokují, tak vás vyvedu z omilu. V sobotu zablokovali Brennerskou dálnici na jihu Rakouska směrem do Itálie, což je hlavní tah směrem Itálie. Řidiči na polici ani nečekali, začali konat sami. Takže řidiči už e, si to s těmi aktivisty. A zase v tom čl článku, zase opět odkaz tady vidíte, v tom článku ekologičtí extrémisté. Jsem rád, že už to začíná takhle psát. E, tak si to s nimi vyřídili sami. E, tak já čekám, kdy opravdu přituhne, protože tohle to už je neudržitelné. A při té příležitosti e, mi jeden z vás tady poslal. Teplotní rekordy pro měsíc červenec. Včera červenec skončil 31. Tak si to můžeme tady zrekapitulovat. Teplotní rekordy pro červenec v Praze, aby jsme viděli ten kontext. A když se podíváte, tak za posledních, posledních pět let je tam pětkrát v tom, v tom celém měsíci. To znamená, ano, možná můžeme říct, že ten trend je, že se to otepluje, to ano, ale že byste, když se tam podíváte na ty jednotlivé roky a na ty jednotlivé rekordy, že by to bylo nějak jako zásadní, to tedy, to tedy rozhodně ne. Poslední vlastně rekord je z roku 2022 a 20. To je 20. červenec, kdy bylo 35,7. No a pak je to 2000, x 2019, Jo, takže to, tolik, jak se pohybují ty rekordy. Mimochodem, to mi připomíná to, že když jsem jednou řekl, že duben byl nejchladnější za posledních 20 let, to bylo loni, tuším, tak mi někdo odpověděl, že nemůžu takhle vzít výsečové jenom jeden měsíc. Jo, že to prostě takhle nefunguje, že, že jde o, o nějaký kontext, o nějaký, jakoby nějaké směřování. Na druhou stranu, když potom padne nějaký rekord a je to jenom jeden den, tak najednou titíž lidé, kteří mi řekli, že dube nemůžu vzít a vytrhnout z kontextu, tak najednou ten jeden den používají, vidíte? A je rekord. A je vidět, že se něco s tou planetou děje. Ano, já to nebudu popírat, něco se s tou planetou děje. Ale není možné prostě tady dělat to šílenství, které děláme my, jenom v Evropě. Jo, všimněte si jenom v Evropě. Poslední téma, návrat k vládnímu balíčku. A jak jsem slíbil, prozrazený trik. Přímo vládní trik, jak se těm škrtům krásně vyhnout. Tak. A ten trik spočívá v tom, že e, vlastně ministři a ty rezorty dostali úkol škrtat. Takže vy, aby škrtali ty tabulkový místa, aby tam bylo méně e, zaměstnaných lidí. Ale ti to údajně nezvládnou. Takže to se potom stane. Najme se někdo zvenku. Jo, bude to jako externí služba, nevede se to jako v tabulkových, na tabulkových místech, vypadá to jako úspora, ale ve skutečnosti to úspora není. No a krásně to popsalo v rámci debaty o vládních, vládním balíčku MMR. Tady máte ten print screen toho jejich textu, který byl v připomínkovém řízení. Tak. Oni si našli, jaký je průměrný, průměrná mzda systémového analytika. 65 464 v soukromé sféře. Jaký je průměrný plat, to znamená ve státní sféře, tohoto analytika 48 460. Ale vy ho nemůžete najmout. Za prvé ho nezaplatíte jednak, že do soukromé sféry. A za vy ho nemůžete najmout, protože vy naopak potřebujete škrtat. Jo, otázka je, koho škrtat. Jo, jestli zrovna ty analytiky, nebo byste měli škrtat nějaký úředníky, nebo sekretariáty kolem těch politických náměstků a to se furt točíme dokola. Tak a co teď? Takže teď se to udělá tak, že ministerstvo toho člověka, který ho potřebuje, tak si ho najme jako vnějšího dodavatele a tady zase máte ten rozbor, že takovýhle dodavatel pak stojí 12 584 Kč na den. To znamená, že kdyby, kdyby ho najali na celý měsíc, tak v červnu, kde bylo 22 pracovních dní, by to bylo přes 276 tisíc korun. Takže vy jakoby tabulkově ušetříte, že třeba propustíte, snížíte ten počet, ale, zvýšíte výdaje tím, že budete najímat externí dodavatele, kteří jsou jako dražší. Takže a tohle je prosím podklad z Ministerstva pro místní rozvoj, to jsem si já nevymyslel, včetně těch průměrných platů a čísel. Takže takhle to asi nějakým způsobem funguje a my jdeme na ochranu spotřebitele. A začnu s libovanými telešmejdy. Opět se s tím roztrhl pytel a je potřeba být na pozoru. Takže si zopakujme, o co jde. Jde o to, že jak po SMS-kách, dokonce po mailech, ale i po telefonech vás, nás, ohrožují různí hoštapleři, kteří se nás snaží, jako někdy i bizarními příběhy, připravit o naše peníze. Tady odkaz na článek z novinek a příklady těch podvodných textových zpráv. Někde ještě je to poznat, že je špatná čeština, tam už člověk jako spozorní, ale někde to vypadá relativně už jako věrohodně. Je tam dokonce třeba tady příklad logo České pošty. Dobrý den, tento mail vám zasíláme, abychom vás informovali, že vás balíček, že váš balíček stále čeká na vaše pokyny poštovné 52 korun. Jo, takže ono to vypadá, jako že to není moc peněz člověk moc neví, pak je tam potvrdte zde a najednou vy se dostanete úplně někam jinam. Někdy je to o telefonech. Prostě vždycky je potřeba být obezřetný. Zopakujme si znovu některé základní, zásadní rady, které jsou i součástí toho článku. Já to tady budu opakovat furt neustále, protože ty, ty tělešmejdi těle prostě toho nenechají a my musíme být opatrní. Tak zaprvé. Kdo nás kontaktuje. Jo, je potřeba si ověřit, kdo je na druhé straně, s kým hovoříte, mít přesnou tu informaci. Ono to je dobré už kvůli potom pozdější reklamaci. Za prvé. Za druhé. existuje nějaký důvod, proč nás kontaktuje. My jsme si něco objednali, máme nějaký, nějakou smlouvu s tou firmou. Jo, něco, nebo jsme to, někdy jsme nějakou službu od ní poptávali a e, podobně. Potom e, je potřeba se ptát na některé věci. To znamená, kde vzali číslo, co jste si objednali, kam to poslali a tak dále a tak dále. Jo, prostě jakoby vzít tu iniciativu do vlastních rukou, jo? jenom tam pasivně neposlouchat. Případně samozřejmě úplně nejjednodušší je, kdybych to, to všechno vynechal položit ten telefon. Jo? Tak a potom je potřeba některé věci řešit preventivně. To znamená, že když vám třeba volá nějaké neznámé číslo a hned to zazvoní a hned to skončí, položí to, tak já doporučuji se podívat a dát to do vyhledávače, to telefonní číslo, jestli to právě není už nějaký takovýhle nahlášený hoštaper, který to zkouší. Jo, a tím si, ušetříte, tím si ušetříte spoustu času a nervů. Jo, zabere to půl minuty ve vyhledávači, jestli to telefonní číslo patří do té skupiny, nebo ne, to je celkem jednoduché. Poznáte to opravdu tak, že máte zmeškaný hovor, který zazvonil velmi, velmi krátce. Každopádně na konci toho, když budete mít pocit, že to je jakoby intenzivní, že se to opakuje, tak zaprvé se obrátit na různé úřady, případně na policii, určitě na ČTU, Český, Český telekomunikační úřad, případně na úřad pro ochranu osobních údajů. Tak. Tolik tedy tato osvěta. Druhá věc milostivý podzim. Připomíná milostivý podzim do konce listopadu, to znamená ti z vás, kteří mají dluh vůči veřejnoprávní instituci a vymáhá to přímo ta instituce, má ne soudní exekutor. Takže mám na mysli celní zprávu, finanční úřad, českou zprávu sociálního zabezpečení, to znamená zejména se jedná o dluhy na daních, na sociálním pojištění, tak máte možnost zaplatit jistinu a bude vám omilostněn, nebudete muset platit to příslušenství. Při té příležitosti mi dovolte se pochlubit drobně, že milostivý podzim byl, vyhrál anketu Zlatý paragraf. Opět odkaz tady máte. Já jsem za to rád, děkuju a myslím si, že je dobře, že, že takovou normu jsme, jsme přijali. Ona stále platí, jak říkám, do konce listopadu, prosím, Využijte toho. Jestli bude milostivý podzim, ten, který se týká zdravotního pojištění, zdravotního pojištění, tak to uvidíme. Mám příslip od ministra zdravotnictví, že to bude od 1. ledna. Vzhledem k tomu, že aktuální informaci nemám, tak jsem připraven, až začne poslanská sněmovna ho v této věci interpelovat, jestli to opravdu připravuje, tak, jak slíbil. A my jdeme dál. politická hyperkorektnost a zase je to jinak. O co jde? O obvinění herce Kevina Spaceyho, o tom jsem tady já kolikrát už hovořil a o tom, že tento hollywoodský herec byl sproštěn všech obvinění, tak, kterých se měl dopustit údajně mezi roky 2001 až 2013. Takže on vyhrál ten soud, a i přesto, a dokonce je tady, jak vidíte v tom článku, ve všech devíti bodech obžaloby, devět bodů měla ta obžaloba, která ho líčila jako sexuálního predátora. Vinou tohoto o obvinění on přišel o některé role, všichni ho dopředu odsoudili. To co jak já jsem se tady na začátku, když jsem začínal s dvojím metrem, tak jsem se rozčiloval, že vlastně se nečeká na soud. Je tady mítu, ta, ta vás odsoudí, oni ho stáhli z různých rolí, já si pamatuju, že ho dokonce stáhli už i dokonce z nějaké e, reklamy na nějaký film, e, prostě, kde, kde už teda hrál, to už se jako ne, ne, nedalo nějakým způsobem zhojit. E, prostě šílené. Takže vám to zničí kariéru e, a soud expos, tedy vás sprostí, viny, a co teďka? Jo, tak, takhle to přesně, tohle to je přesně ten narrativ současný. Prostě do někoho se navezu, je politicky nekorektní, vytáhnou se věci starý 10, 20, 30 i 40 let a potom nemilosrdně končí kariéra, nikdo, i, i kamarádi se s ním, i se ho zastat na sociálních sítích je celku nebezpečné. A nakonec ho soud zprostí. A teď mě zajímá, co budou všichni ti, kteří měli jasný názor, co budou, co budou teďka říkat. No, ale abyste viděli, jak je to absurdní na druhou je to, co vám tady řekl, nějaký stav. Tak se podívejte, jak na ten výrok soudu výrok soudu reagoval můj oblíbený Dan přibání. Z čeho však nejde přímo říci, že ta obvinění byla smyšlená. Šlo často o velmi staré případy, kde je dokazování opravdu složité. No tak, a proto taky existuje e, promlčitelnost, promlčení. To prostě jakoby, nemůžete říct, před 40 lety jsme tohle to udělal. Právě proto. To, to jako, rozhodně by nebylo správné tvrdit, že je z toho zřejmé, že si to na něj vymysleli. Ono si konec konců stačí vzpomenout na osobozující verdikt ohledně Babiše a Čapího hnízda. to, to beru bokem, tam zase musel zabudovat babiše a Čapí hnízdo. Jinými slovy, pro Dana Přibáně a podobné aktivisty, kteří tady rozjeli tu svatou válku proti typově lidem, jako je Kevin Spacey, tak ani rozhodnutí soudu nestačí. Takže vážení přátelé, milí diváci, rozhodnutí soudu už dneska nestačí tento aktivista má jasno, prostě Kevin Spacey je vinen, tečka. Takže už zapomeňte jakoby na nějaký právní stav, právní stát. Ne. Jo? to je prostě neuvěřitelný. Já jsem myslel, že tu zprávu původně skončím jenom tou informací o tom soudu, o tom zproštění viny. Mně vůbec nenapadlo, že někdo to ještě bude hájit. A vidíte, zmílil jsem se. Je to tady, máte tady print screen vedle mě, je to neuvěřitelný. Druhá věc, takhle ze zahraničí, z této rubriky, transgenderová aktivistka pozovala v u Bílého domu nahoře, bez příště už ji nepozvou. No, tak my víme, že současný prezident Spojených států rád komunikuje se všemi menšinami, bere to jako svůj přednost, na úkor tedy jiných, jakoby za mě, pro mě důležitých věcí, si myslím, pro, pro Spojené státy, ale dobře, je to jeho rozhodnutí. Tady mě teda na tom zaujalo, proto tady mám, že i pro něj už to bylo moc. On totiž organizoval nějaké setkání se zástupci sexuálních menšin, no a jedna z těch aktivistek tam zapozovala nahoře bez, nahoře bez, a potom to zveřejnila na sociálních sítích. Sporný okamžik nastal několik minut poté, co ona hovořila přímo s prezidentem Bidenem. Tak, vtipné v tomhle tom je, že to je asi zřejmě ta červená linie. Nakonec se ohradil i Bílý dům a sdělil, že Montojová, takhle se ona jmenovala, už do sídla amerického prezidenta nesmí. Takové chování je nevhodné a neúctivé pro jakoukoliv událost Bílem do To znamená, vidíte, nějakou hranici to začíná nacházet jo? a i to už je jako přes čáru. Takže setkávat se zřejmě eh, prezident Biden bude dál, ale eh, s, tady, jak jí říkal, s, na oslavu LGBTQI plus rodin, ale nesmí se tam odhalovat nahoře bez. Tak, vidíte, aspoň. Nějaký vývoj to má, a my jdeme na další téma. Dvojí metr a inflace. Tomu se budu dnes věnovat. Podívejte se, jak se dá na tu inflaci podívat dvakrát jinak. Když inflace drtí náš rozpočet, tak to okamžitě vláda zasáhne u valorizace důchodu. U té mimořádné valorizace, ale změnila i tu klasickou valorizaci důchodu. Na druhé straně ten dvojí metr je, že u církevních restitucí podobným způsobem nezasáhla. Úplně nádherný dvojí metr. Tak jako, když už tady máme takhle mimořádně vysokou inflaci, tak by bylo fér, aby jsme se jakoby k tomu postavili jako společnost. Všichni, a změnily se ty podmínky u všech. Pojďme se na to podívat trochu do většího detailu. Takže například, tak to, jak se snížila mimořádná valorizace v dubnu, to víme. My jsme podali ústavní stížnost, uvidíme, jak to, jak to bude probíhat. Za nás tam došlo k nepřijatelné retroaktivitě už očekávané valorizace, mimořádné valorizace. Do budoucna mimořádná valorizace se vlastně změnila v tom, že tu mimořádnou volarizaci nahradí nově zřízený dočasný příspěvek na pokrytí zvýšených nákladů. Nebo sice důchodcům přijde automaticky, nebudou muset o něj žádat, ale já nevím, jakoby, proč by vlastně ten důchod měl být složen ze dvou částek, z důchodu a z tohoto zřízeného dočasného příspěvku, který potom vyvolává v těch lidech, já jsem o tom už tady kolikrát mluvil, jakoby pocit, že to je nějaká sociální dávka, že mají být vděční za to. Ne, prostě pokud je mimořádná valorizace, a to je opravdu, když je vysoká fakt inflace, a tu já neočekávám, vláda neočekává, vůbec nevím, proč to takhle mění, jakoby se bála, že tady se ta inflace vysoká vrátí, tak to tímhle s tím způsobem vlastně řeší, nahrazuje to. A proti tomu my jsme jako hnutí, ano, přišli s tím, aby se na úsporách. Ve státním rozpočtu podíleli i logicky církve náboženské společnosti. Proto jsme navrhli změnu toho restitučního zákona, která by zafixovala to zúročení restitučních náhrad. To znamená právě zase ve vztahu k té vysoké inflaci. Jo, tak to je fér. Když reaguje na vysokou inflaci u důchodu, je fér, aby jsme reagovali i u těch církevních náhrad. Tak, u toho mě zaujala reakce ministra Šalamouna, kterému jinak je úplně jedno, že vláda často projednává normu, kterou pošle do poslanecké sněmovny, aniž by si vyžádala stanovisko legislativní rady vlády. On to tam jako promlčí, když jsem se ho kolikrát to ptal. Ale tady najednou, pokud by se to znovu postavilo na hlavu, tak by se porušila jedna ze základních zásad právního státu, tedy, že smlouvy se mají plnit. To znamená, že změna těch pravidel, pokud jde o inflační doložku u církevních institucí, by znamenalo, že by se na hlavu postavila hlavní zásada právního státu, že smlouvy se mají plnit. Takže smlouvy vůči někomu se mají plnit, ale smlouvy vůči někomu jinému, v tomto případě seniorům, se jakoby plnit asi nemusí. Jo? Za mě krásný dvojí metr. Inflace opět, protože jsem řekl, že se budu měnit inflaci, a opět dvojí metr. Tady jsem vám to dal do jednoho obrázku, krásně. Tak 3. května premiér Fiala říká, za inflaci je zodpovědná ČNB. To bylo v době, kdy to bylo přes 15%. Dobře, jasná zpráva. Nicméně v momentě, kdy klesla teďka v červenci pod 10, už Premiér Petr Fiala píše: Díky úsilí naší vlády a správně nastaveným opatřením se podařilo dostat inflaci zpátky na jednocifernou hodnotu, konkrétně na 9,7 Takže když to kleslo po 10 tak už za to může vláda. Takže vysoká inflace za to může ČNB, za nižší, neříkám nízkou nižší inflaci, může vláda. Mě by teda zajímala ta opatření, protože já ty škrty na straně státu, teda do nevidím, zatím vidím jenom návrhy na zvýšení daní. A zvýšení daní je spíš pro inflační opatření, takže to si ještě povíme. Ale tady to je za mě krásný dvojí metr a my jdeme na poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Dneska dva komentáře, které se týkají ekologických aktivistů a jejich neuvěřitelný pohled na současnou situaci a potom na konci třešnička na dortu, jak se dívat na diskriminaci. To budete koukat teda. Tak nejdřív ti aktivisté. Tak nejprve vyšel v Echo 24 článek nositel Nobelovy ceny Příběh o klimatické krizi je podvod globální elity. Říká nositel Nobelovy ceny. No a aktivista Bob Čáp na to reaguje. To mě fakt jako baví. Jo? Takže aktivista je chytřejší než nositel Nobelovy ceny. Víte, ti, co věří v placatou zemi, na tom aspoň nemají materiální zájem a hlavně neohrožují život na ní, jak jej známe. Popírat klimatickou krizi teď může buď zločinec nebo člověk trpící patologickou potřebou pozornosti ostatních. Nebo obojí. Tak, víte, co je zajímavé? Že prostě <laughs> aktivista, který za sebou nemá nic, se najednou tady dostane jako do, do, do sporu s nositelem Nobelovy ceny. Já jsem na to reagoval a, a tam se někteří toho Boba Čápa zastávali, že ani nositel Nobelovy ceny nemá patent na rozum. Ano, nemá, to je zajímavý. Ale jenom když se to hodí. Ale kdyby řekl, kdyby nám potvrzoval to, co aktivisté chtějí e, slyšet, Eh, tak by se řeklo, no, když to říká i no, nositel Nobelovy ceny, tak to přece musí být pravda. Že jo? A najednou ne. Další argument byl, že on není odborník na tu klimatickou záležitost, na klimatické změny. To je zajímavé. A zase, najednou hledáme odborníky. Tak já jsem připomněl situaci s covidu, a to jsem byl vládní poslanec, jo? vidíte, já to mám padní, komu padní, kdy eh, někteří, kteří byli epidemiologové, Někteří, kteří se tomu věnovali celý život, typu jako profesor Beran, tak byli odborníci a přesto byli na vedlejší koleji. Zatímco někteří, jako šéf lékařského svazu, nebo jak se to jmenuje, omlouvám se, Kubek, tak ten je internista, co si vzpomínám. A tam najednou ta odbornost jako roli nehrála. Internista versus odborník na tu danou problematiku. Takže ono je to vždycky, jak se to hodí. Ono by se to krásně tuhle zase vměstnalo do toho dvojího metru. Někde jsem četl hrozně zajímavou analýzu, omlouvám se tímto takhle tady zase jako rozkošatím, že dneska i ti vědci vlastně e, jsou dvojího druhu. Ti, kteří jdou na ruku těm aktivistům a potom se dostávají do těch médií a rozvíjejí tu svoji politickou, no, vlastně politickou dneska už, ale svoji odbornou, původně odbornou kariéru, mohou publikovat a podobně. A ti co nejdou na ruku aktivistům. A tam já trochu vidím problém, že je otázka, do jaké míry dneska těm vědcům věřit. Protože ten vědec, když najednou řekne vlastně názor, názor, který není dnešním narrativem, tak se dostane pod takový tlak těch aktivistů, že se vlastně do médií vůbec nedostane a on musí zvážit, jestli dál bude šířit to, co vyzkoumal, to, na co je odborník, anebo nebo půjde s proudem, trošičku to pokřiví, půjde s proudem a potvrdí těm aktivistům to, co oni chtějí slyšet. To byl docela zajímavý fakt úhel poh pohledu, že mělo by to být správně opačně. Vědci něco zkoumají bez ohledu na vlastně požadavky, když takhle řeknu, a bez ohledu na narrativy, a bez ohledu na ten mainstream, a potom aktivní lidé, aktivisté využívají těch výsledků k tomu, aby to dál, aby tomu dali nějakou publicitu, aby to popularizovali. Ale já mám teďka pocit, že to je obráceně. Je tady nějaký narrativ a ti věci tomu jdou vstříc. No, tento evidentně ne, taky se se zlou potázal. Tak, druhá věc, nekonečný spor mezi Ivo Lukačovičem a poslední generací skončil v tom, že uh, on, majitel seznam CZ, napsal, víte, co já dělám osobně, sázím stromy, sázím, starám se o ně, zalévám a také nelétám na bali, jako to děláte vy. Tak a poslední generace mě překvapila, proto tady mám tou reakcí skvělé, takže klimatický rozvrat nepopíráte, kolik kilometrů ročně nalétáte, to je v pořádku a teď, čemu pomůže sázení stromů? Tak vidíte, takže Bob Chaps pochybňuje nositele Nobelovy ceny, a poslední generace spochybňuje sázení stromu. Takže pro ty aktivisty je nejlepší se lepit na ulice, zničit, ničit majetek, lepit se na obrazy, lepit se na ranvé na letišti, poškozovat všechny ostatní, zdržovat, blokovat. A když někdo sází stromy, tak se ptá, a čemu pomůže sázení stromu? To už jsme se fakt všichni zbláznili? To opravdu nevidíme, tohleto? Tady nikdo sází stromy, tak, tak kto, přece to přece to, to by mělo s povděkem. Zrovna ti aktivisté, ti ekologičtí aktivisté by to měli s povděkem eh, tomu zatleskat a ne se tomu ještě divit. To je úplně neuvěřitelné. Takže to jsou fakt dvě zprávy neskuteční. No a teďka ta třešnička na dortu. Tak, eh, na Twitteru vznikla taková debata o tom, co je diskriminace, není diskriminace. Eh, Princip kolektivní viny k těm sportovcům a koperní zpěvky, jak jsem řekl, se vrátím v příštím díle. No, a tady mě překvapil e, e, nějaký profil MB. Tento tedy pojal a myslím si, že to hovoří za všechno. To jste ještě nečetli. Své etnikum změnit nemůžete? Politické názory, ano. Diskriminační politika je v tomto jednoduchá. Co na sobě člověk změnit nemůže, na základě toho se diskriminovat nemůže. Co změnit lze, na základě toho se diskriminovat může. Takže, milí diváci, diskriminace je povolená v momentě, kdy se to týká něčeho, co můžete změnit. Třeba svůj názor na něco. Tohle se rozvedlo ohledně právě na Faráže a jeho rušení účtu. Protože já jsem ve stejném duchu řekl fajn, tak co je, když banka zruší účet někomu, že je černoch třeba? Nebo homosexuál? A na to právě tady pán reagoval. To ne, to už by byla diskriminace. Ale to, že Nigel Faráš má nevhodné názory, tam se ten účet zrušit může. Máme to černé na bílém. Jinými slovy, to, o čem já jsem mluvil minule, o těch paradoxech doby, že my tady máme prostor pro tu jinakost, Úplně neuvěřitelnou. Každý se může nějakým způsobem cítit, jak chce. A my musíme dát ten prostor. Mění se podmínky, formuláře, pravidla a tak dále. Na straně jedné. Protože vlastně je to vrozené. Jo, to je ten narativ teďka. A vy s tím nemůžete nic dělat. Za chvilku se to bude říkat o tloušce. Jo, už se na to, už to vidíte. Vzpomeňte si na mě, že to je vlastně jakoby vrozené jo a že ta ta doba štíhlých, že je nepřirozená. Jo, už se podívejte, jaké reklamy mají některé některé firmy. A na straně druhé, ale absolutní netolerance k jinému názoru. A tady to máte černé na bílém, protože ten názor můžete změnit. Takže prosím, když máte nevhodné názory, můžete být tady podle tohle profilu diskriminován, můžete, protože ten názor můžete změnit a pak diskriminován nebudete. No to je totalita na pochodu, úplně neuvěřitelně. Jo? Takže tímhle bych se rozloučil. V tomto letním díle je to až neskutečné. E, přeju vám klidné letní dny, bez diskriminace, a věřte, že i přesto, že to je psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Těším se opět příští týden, a pokud se vám ta videa líbí, tak dole klikněte na odběr, mějte se moc hezky.